Zdravím solárníky. Máme dneska opět krásný den. 7:30. Sluníčko schovaný tamhle za stromem, ale rušnává. Nebe zase vymalovaný. Už mi nabíjí autíčko. Ale chci vám dneska ukázat zase další panely, které se ke mně dostaly. Vypadají takhle. To jsou teda 4 kousky poškození. Koukneme na ně, co se jim stalo, chudákům. A jestli z nich ještě něco bude zachránit, nebo něco budou dávat. Jinak tamhle jsou ostatní, ty jsou teda funkční, nebo měly by být funkční. Ty půjdou nejspíš někam na střechu. Ale tyhle ty vám chci právě teď představit. Koukneme se, co je to za typ a co se jim vlastně mohlo stát. Ale vidět, že mají opravdu nějaký problém. A my si to teda ukážeme, co se jim stalo. Panelky mám teda vyndaný. Jo, opravdu byly 4 poškození, je to na nich moc hezky vidět. Prkněte, jak to vypadá třeba zvenku, jo. Opravdu masakr. Evidentně tam došlo k nějakému zkratu nebo přehřátí, kdy vlastně už jsem i viděl video, kdy ten panel, jakmile se takhle zkratuje nebo přehřeje, tak první co, tak praská to sklo. Jo, vemte si, že to sklo je kalený, ale velký teploty určitě nezvládne. Protože on tam je zase jaké kalení, tak je nějakým způsobem i napnutý. Takhle to vypadá. Potom toho poškozeného článku, tady je normálně už vidět skrz. Ten článek je úplně vytavený. Se může kouknout. Co to bude vyndat? Mohlo by. Jo, tohle je vlastně... Pojď ven. Nechce potvora. Tohle je vlastně... ten samotný článek. No já ho nevyndám. Už. Šikomáro. Mrkněte na to. To je hustý. Jo, takhle chudinka článek vypadá utavený. Jo, opravdu došlo tam k nějakým chybám. Myslím si, že ty panely sami o sobě asi špatný nebudou. Jako, myslím, značka. Ale je dost pravděpodobný, že prostě při té výrobě tam došlo k nějaký chybě. Jo, toto je vlastně ta EVA folie zadní strana. Jo, pak je ta folie zepředu. Mezi tím jsou zalitý takhle ty články. Tady jsou ty spojovací pásky. Jo, vypečený. Ty vlastně spojují jednotlivý tyhle ty články mezi sebou. O těch už jsem taky točil video. O těch článcích. No a ten panel, když nějakým způsobem se dostal do toho zkratu, tak, potom takhle dopad chudák, jo, tady je to vidět na spousta místech. Jinak tohle jsou panely nějaký značky Risen. Jo, 245 W by měly dávat, jsou to klasický polykrystaly. A nějakým způsobem teda některý snad fungovat ještě budou. Možná se podíváme tady do té krabičky, já koukám tamhle. Hnízdečko, vosy, občas se to stává, jo, na té střeše oni hledají jakýkoliv místo. Já jdu pro šrubovák. Pomocí šrubováku se mi to teda povedlo oddoubat, no co tomu nechtělo. No, čekal jsem, že tam uvidím nějaký diody. Oni tam teda asi budou, ale jak vidíte, jsou zalitý. Tady je to nějaký načatý. Nevím, jestli to bude právě z toho důvodu nějakého toho zkratu. Jo, je to tak, vidíte to? Je to ohořelý tam vevnitř. Jo, já to asi děubat nebudu, to fakt nemá čas, stará čas, cenu tímhle tím ztrácet čas, ale evidentně teda tam došlo k nějaký takovýhle chybě. Jo, když se koukneme i na ty ostatní, tak je to víceméně všude podobný, jo, tady je propálený celý takhle jeden ten pás těch článků. Jo, tady je to zase ve prostřed vidět, že to dostalo hrozný čouk. Jo, tohle je úplně schořelý. Mazec, fakt mazec, docela, když se člověk diví, co je schopná ta elektrika s těma panelama udělat, jo, když se na to kouknete. To tam ty prasklí, co jsem ukázal v nějakém tom minulém videjku, který jsou jenom poškození při dopravě. Mrkněte na to. Tohle je opravdu masakr. Jo, a teď si vemte, že tohle vám to udělá na střeše a nějakou dobu vám to tam třeba hoří. Jo, tak pak je jasný, že když máte nějakou tu střechu z něčeho hořlavého,
tak je dost pravděpodobnost, že to pohoří. Jo, jinak ty panely jsou z roku 2012, takže teďko nějakých 11 let slabých. Jo, ale je to tady zaplý na tom štítku, což jsme si původně mysleli, ale hlavně teď se mi to potvrdilo, když jsem vyndal tady tu potvoru, jo, tak taky nějaký červen 2012, takže opravdu 11 let už teďko. Tak, koukneme ještě tady na ten ze zadu, jak vypadá. To je taky mazec. Opálený jako blázen, zase úplně i ten článek z toho. Tamhle koukám zase husí hnízdo. Byli někde asi na venkově. Jo, zase úplně vysmažený. A zajímalo mě, jestli tenhle ten panel by mohl něco ještě dát. To je taky hnízdo. Tak to je hustý, tam byly vosy všude. Jo, jdeme ho zkusit změřit. Vytáhnu kabely. Pojďte ke mně, kabely. Jestli z toho vůbec nějaký napětí bude, anebo jestli jsou spálení ty diody tam vevnitř. Já tady mám novýho fešáka, už jsem o něm dlouho taky nemluvil. Jenom ho vždycky zahlídněte v nějakým videjku, že ho taky používám. Tak uvidíme, co nám to bude dělat. Jsem na to docela upřímně fakt zvědavej, protože když vidím, v jakém stavu ty panely jsou, já si to budu muset přichytit. Tak jsem to trošku chytil, ty kablíky, ať už si nebojuju. Takže když vidím, v jakém stavu ty panely jako jsou, tenhle ten opravdu teda speciálně, fakt ten je vysmažený celý, tak mě zajímá, jestli z nich něco půjde. Aha, mrkně to na to. Tak to je docela hustý, ne? Tak tam 100% bude prostě vypálená nějaká část toho panelu, prostě třeba tenhle ten kus, jo, když mám mít nominálu na prázu nějakých 37 V, jo, a nám z něj leze 20. Jasně, nejsme na sluníčku, takže možná by šlo i 25, tak opravdu třetina toho panílku, to znamená tyhle ty dva pásky, budou fuč, jo, ono to je vždycky, jo. 2, 2, 2, takže předpokládám, že vždycky ty dva budou na jednu tu diodu, jo, to je stejný případ jako tady, kdy vlastně tato dioda podle mě bude nějakým způsobem spálená. Třeba se pletu, jo, třeba tady bylo jenom nějaký kraťák, ale je dost možný, že tady prostě jedna ta část bude poškozená, vidíte, že jsou tady tři a tím pádem právě bude taky jedna třetina fuč, jo, i když tamhle vidím, že to je opálení jakoby i na tu vedlejší část, těžko říct, jestli bude fungovat nebo nebude. Jo, tenhle ten, jak má chycený, tak je ten jeden pás, tak to bude podle mě to samý. Ale zcela evidentně by ten panel teda ještě něco dal. Já, teď se nám zvednu, vylezlo sluníčko a dostali jsme se na těch 20 V. Jo, ono je trošku schovaný máme za těma mráčkama, takže chvilku vyleze, chvilku ne. Ale už jsme na těch 20 V, jo, takže věřím tomu, kdyby to bylo na to sluníčko nakloněný, tak těch 25 z toho opravdu dostaneme. Zhruba teda, jo. A tím pádem by teda z toho mohl chyt ještě i nějaký výkon. No, nejsem si úplně jistý, jestli tyhle ty panely dostanou nějaký další život. Mám z nich trošku obavu. Někde je jako zapojovat, možná dát je paralelně, jeden za druhým, aby tudy neprocházelo nic z těch ostatních panelů, že ten proud tudy jde prostě taky. Vlastně ne, nejde, když sám to se spojí paralelně. Takže to by možná bylo použitelný, jo, dát je paralelně, že vlastně z každého toho panelu by se dostalo maximum. To, co by dal, a dalo by se to použít právě třeba zase někde na nějaký instalaci na zahradě. Kdyby někoho z vás napadlo, jo, co by se s nima dalo dělat, jo, tak mi když tak písněte, nebo napište e-mail, kdyby měl někdo zájem třeba a bydlel tady někde poblíž jižních Čech, že by si pro něj třeba zajel. Jo, myslím si, že určitě takový dva bych klidně postrádal, protože už opravdu se mi to tady začíná těma panelama rozplnit. A hlavně nemám moc času, jo, se s tím teďkon zabývat, takže když byste někdo chtěl, ozvěte se, myslím si, že něco bychom třeba vymysleli, jo, samozřejmě možnosti změřit, ale teď zasvítilo ještě víc, takže paráda a je vidět, že nám to stoupá, jo. Takže opravdu věřím tomu, že ta třetina toho panelu, teda pardon, dvě třetiny toho panelu budou fachat a ta jedna bude špatná, a to samý si myslím, že bude tady u toho, jo, tady to taky je vidět, že prostě Tato strana je spálená. Bylo by zajímavé se dozvědět, proč se to stalo. Jo, jestli třeba opravdu tam byla nějaká
výrobní chybička, kdy prostě ta jedna dioda byla špatná, jo, nebo prostě nějaká z těch diod mohla být špatná. Třeba tu najdeme mezi náma odborníka, který to bude vědět. Jo. Skválně změřím ještě tenhle ten panel, ten mě zajímá, jak má schořilý ten prostředek, jestli z ní taky něco půjde to připravit. Takže kablíky jsem si připravil, měřáček taky, jsem na to upřímně zvědavý. Cože? Chápete to? Prostě to je evidentní, že tohle to je spálení, jo, vidíte to. Ty spoje jsou úplně schořelý. Ten panel takový jako propadlý, jo, právě proto, jak ta folie i ty články, co se to tam povolilo, tak je to úplně vidět, jo, jak je to fakt spálený. Tady taky takový bod. Tam už snad ani nic není, jo, to samý tohle prostě to je. Já nevím, kde ten článek jako je, ten je zmizelej nějaký, nebo jestli je odlepený, jo, že tam je možná je to vidět, že asi tam se odlepila ta evafolie. Tady je taky vidět, že je poškozený. Vlastně tenhle ten na tom je evidentně špatně. No ale 30 voltů. Jo, a to sluníčko zase zalezlo teď za ten mrak. Takže věřím tomu, že když bychom se dostali někde na slunce, tak prostě se dostane na ten svůj nominál, jo, těch 37 třeba na prázdno. Jasně, že v zátěži asi ty proudy budou někde úplně pryč, asi se k tomu dostanu v nějakým dalším videíku. Je otestovat přece jenom, protože když se k tomuhle člověk dostane, jo, ale opravdu vidíte sami, že ten panel je totálně zlikvidovaný, za mě teda, jo, možná se pletu, třeba je to normální stav, ale myslím si, že ne. Tak jo, díky, že koukáte, jak jsem říkal, když tak se někdo ozvěte, kdybyste měli chuť s tím si zalaborovat a třeba něco vymyslíme. Mějte se.